Zdarec. Máš taky DDJ FLX6 a tvoje jogy přestaly reagovat na dotyk stejně jako ty moje? Nepropadej panice, nikam to neposílej. Řešení je možná jednodušší, než si myslíš. Čekni tohle video a možná tenhle lehkej fix, který zvládneš doma, vyřeší tvůj problém stejně jako to bylo v mém případě. Moje jogy už jsou po zákroku, takže oba fungují perfektně. Jeden pravej nefungoval vůbec, levej jsem tam, měl světlý chvilky, ale taky to nebylo nic suprovýho. Takže jsem se do toho po docela dlouhé době pustil a problém jsem vyřešil a teď ti ukážu jak. Jog jsem úplně původně zkoušel sundat jenom takhle z vrchu vycvaknout, nejde to, musí se na něj ze spoda. Na opravu si připrav malý křížový šroubovák a to nejhlavnější. Pinzetu na obočí tvojí mladý. Konzoli si otoč, všech z těch 18 šroubů, který uvidíš na spodu, tak vyndej. Takže takhle nějak vypadá tvůj kontroler zevnitř a tvůj jog ze spoda. První, co uděláš, dáš si pryč tohle. Další věc, co budeš muset udělat, ten jog je chycený tady odsaď ze spoda šroubkama. Takže si s tím budeš muset vždycky pootočit, aby se ti tady v těch dírách objevily šroubky a ty musíš vyndat. A pokud se ti zdá, že se tvůj jog i málo točí, je tady ze spoda taková fičura, když zmáčkneš na tohle, uvidíš na tom napsáno plus a minus. Budeš to mít asi na plusu, takže tvůj jog bude pomalejší, když to přetočíš na minus, měl by se otáčet rychlejc a díl. Pokud si ošrouboval všechny šrouby, můžeš konzoli nazpátek otočit a teď přišla ta chvíle, kdy se dá sundat jog. Pinzeta tvojí mladý. Teď uvidíš všechny ten krásný bordílek, co tam máš. Tahle pěnová sranda způsobuje to, že ty, když šáhneš na ten jog, tak se skrz tohle okýnko vytvoří kontakt a přestane hrát hudba. A v mém případě se stalo to, že se to vymačkalo a ten kontakt už nedolíhá, protože ta pěna už je prostě zmáčknutá dolů. Takže pokud je to i tvůj případ, tak prostě vemeš tu pinzetu, chytneš tu pěnu takhle ze strany a trošku ji pomačkáš, až se vrátí do původního stavu. Což se asi nevrátí, ale prostě aspoň ať je o něco vyšší a vrátí se ten kontakt. Další věc, co pomohla ke zlepšení kontaktu, bylo to, že jsem odšrouboval ten plíšek a trošku jsem ho ohnul vyprostřed nahoru. Je možný, že se to nevyřeší hned na poprví, tak to zkus několikrát složit a rozložit. Mně se to taky nepovedlo hned na první, ale po několikátý, když jsem to rozložil a složil, tak jogy začaly fungovat oba dva. Už to jenom celý nazpátek smontuj a můžeš veselé hrát dál. Takže tohle je všechno, pokud ti videjko pomohlo, budu rád za odběr, za like, za komentář a vidíme se třeba příště. Peace.